Že děti, vy si myslíte co? Že jsou prázdniny, že se učit nebudete nebo co? Co si myslíš? Právě, že jsou prázdniny, tak se učit budete co? Nejvíc, protože budete mít 2 měsíce volno. A kdo se nepůjde učit a bude na to kašlat, ten dostane úkoly přes prázdniny. Mně to je úplně jedno. Mě to tady taky nebaví a musím to tady dělat s váma. Budu vám tady něco vysvětlovat. Paní Čelko, já nechápu tu 2 a 3. Já nevím, jak to mám vyplnit. No tak přečti si to ještě jednou. Prosím tě. Jste tak hloupý. Na co chodíte na základku, když jste tak hloupí? No, opisuj! Prosím, neříkej to, prosím, neříkej to, dám ti za to moji svačinu, prosím, neříkej to. No, co chceš? A je to v prdeli. Prosím, řekni, že chceš na záchod. Paní učitelko, Martin ode mě furt opisuje. Ne! Martine, opisuješ? A nervi tak! Pančoko, neopisuju. Tak jestli neopisuješ, pojď tady k tabuli a ukáž nám to, ne? Ne, to já neudělám, paní Čoko. Přiznávám se, opisoval jsem. Nevíte to mojí hlavě. Brečí, hlavně, že opisuje. Kýš. Ty držu, ty kurvo. Maju. Hej, promiň, prosím. Hej, a co jsi dneska jedla? Hej, promiň, fakt, já jsem ti nechtěl dát. Prosím, dej mi klidně i pecku sem. To nevadí, dej mi, prosím, hlavně to neříct. Prosím. A co vy 2 tam zase vzadu? Víš co, Martine? Zavolám tebe ředitele. Ty nedáš pokoj. Tak, dobrý den. Na co jste mi tady potřebovali? Já se tady posadím, mám tady práci. Na co jste mi zase potřebovali, paní učitelko? No, Zdeněk tady mlátí holky a ještě nám to opisuje. To vám přijde normální. Mně to jako normální nepřijde. On neumí ten kluk vůbec nic. Hlavně, že ty jeho rodiče si tady stěžujou, jaký jsme na něho zlí a jaký on je chudáček, jako. Zdeňku! Zdeňku! Martina, jsi se střídy! Co mu je? Dej odběr, nebo ti tvoje učitelka vyrada. Čau.